Dobrý den dámy a pánové, vítejte na kanále TravelHelpers.cz a projektu Cestuj bezpečně. Jmenuji jméno Jakub a tady v tom videu otevřeme téma péče o chodidla při dlouhých přesunech v taktickém prostředí. Nohy jsou pro vojáka nepostradatelné a to nám potvrzuje i fakt, že při dlouhých či krátkých přestávkách se prvně voják stará o zbraň, poté o boty, potažmo o chodidla a poté až o vše ostatní. Podberme si tuto tématiku důsledně a podíváme se i na některé věci týkající se extrémního přežití. Nebudeme to tady zdržovat a jdeme na to. Velké množství lidí podceňuje důležitost ochrany nohou. Přitom právě boty nám můžou poskytnout opravdu velmi mnoho benefitů. Také se mě lidé ptávají, zda je výhodné chodit bosky. Já osobně si myslím, že je daleko lepší chodit právě v kvalitních botech. Protože i když máte nějaké nekvalitní boty, anebo máte například sandále, tak vám to právě v terénu může přinést spoustu problémů. Například jsem nedávno slyšel příběh o jednom cestovateli, který procházel džunglí právě v, v sandálích a sklouzlo se mu to po, po deštích a právě, že si odlomil několik nechtů z chodidel. A stát se tady to v džungli je docela, docela špatný. Takže právě ochrana nohou, ať už v nějakých extrémnějších podmínkách, a nebo v taktickém prostředí, je určitě opravdu velmi důležité a nesmíme ji podceňovat. Mnoho vojáků chodí také v nekvalitní obuvi a nekvalitní obuv velmi dlouho nevydrží a právě že nám může také přinést nějaké nesnáze, ať už třeba při nějakém pochodu nebo při nějakém vedení taktické činnosti. Jak je to teda s chozením bosky versus chození s kvalitní obuví? Jak jsem říkal, za mě určitě kvalitní obuv, protože jakmile máme kvalitní obuv, tak nám to přináší velmi mnoho benefitů. Ať již uh, samozřejmě ochrana té nohy, protože to je velmi důležité, tak se můžeme dostat uh, občas do situace, kdy budeme muset vést nějakou strategii úniku. Budeme před někým utíkat, bude nás někdo pronásledovat, anebo budeme jenom utíkat před blížící se bouřkou nebo nějakou živelnou pohromou. A to bez bod uh, lze velmi těžko a je tam velké riziko poranění chodidla a tak dále, jestli si to dokážete představit. A naopak oproti tomu chození bosky v nějakém relativním komfortu nebo na zahradě nebo, nebo, v nějakém bezpečí, řekněme, tak přináší také jisté benefity. Určitě je to spojení s přírodou, protože i člověk vlastně fyzicky spojený s přírodou, takže lépe čerpá energii a cítí se daleko více uvolněný. Takže to je, jako, je docela důležitý, si myslím, a druhá je to také chození bosky je velmi dobrý antioxidant, protože jste skvěle uzeměný a má to blahodárné účinky pro vaše zdraví. A v neposlední řadě, díky pomalejšímu pohybu, který vlastně bez bod máte, tak si daleko více všímáte. Jo, ty přesuny můžete vést daleko pomaleji, můžete si víc všímat okolí. Samozřejmě, pokud nejste v taktické situaci. Jo, to, tady to je zase trošičku jiné téma. Ale jenom tady říkám takový ten názor na to chození bosky. Takže i to chození bosky má své výhody s tím, že si daleko víc všímáte, můžete být daleko víc vnímavější proti predátorům a třeba při sběru nějaké potravy, při hledání nějakých indící, nějakých stop a tak dále. Ještě než se podíváme na boty a probereme si problematiku dlouhých přesunů blíže, je důležité si připomenout, že před zahájením vašeho přesunu, je důležité připravit si vaši výstroj tak, aby vás nikterak neomezovala v pohybu. Poskládat si taktickou výstroj, zbalit si materiál tak, aby vás nějaké těžké nebo železné předměty, například polní lopatka, netlačila do zad a tak dále. Jako první téma si probereme, jak vybrat správné boty a co jsou to vlastně správné boty. Správné boty de facto neexistují. Je důležité, abyste si vybírali boty dle vašich preferencí a hlavně, co je důležité, kde a jak budete vaše boty používat. Protože pokud vybíráte boty na nějaký jedno-dvoudenní výlet do hor, když jedete na dovolenou jednou-dvakrát ročně, tak tam úplně cenová kategorie nehraje roli. Pokud si vybíráte vaše boty do služebního poměru nebo pro, nějaké, nebo pro nějaké extrémní použití, je určitě dobré hledat ve vyšších cenových kategoriích a vybrat si opravdu kvalitní a ověřené boty. Jakékoliv boty budete využívat, je důležité před vaším dlouhodobějším užíváním vašich bot právě tyto boty prošlápnout. Prošlápnutí totiž ignoruje a podceňuje velké množství lidí, a poté se dějí při, dlouho, při dlouhých přesunech potíže s různými puchýři a otlaky a tak dále. Takže před každým vaším používáním, před dlouhodobějším používáním bot, vaše nové boty opravdu kvalitně a nějakou delší dobu prošlapávejte, aby až budete potom v té dané akci, aby vás vaše boty podržely. A neohrozili vás. Mnoho lidí se mě ptá, jestli je výhoda mít Goretexové boty, anebo se držet starých osvědčených kanát bez Goretexové vložky. Uh, Goretex je docela zajímavá funkce a nebudeme se tady o ní bavit nějak dlouhosáhle, ale za mě, za mě je dobré tu Goretexovou botu mít, ale pokud mám Goretexovou botu, tak se o tu botu budu muset umět naučit postarat, protože Goretexová vrstva vlastně nám zabraňuje průniku vlastně vody dovnitř do boty. Ale co má Goretex a mnoho lidí to přehlíží, tak je, že právě díky Goretexu se, jakmile ta bota už zmokne, jakmile je mokrá, anebo s vám hodně potí nohy, tak ty Goretexové boty opravdu dlouhou, dlouhou dobu schnou, což může být například v nějakém extrémnějším podnebí a nebo při nějakým vedení taktické činnosti docela velký problém. Oproti třeba starým kanadám bez Goretexové vrstvy, vy tu Goretexovou botu sušíte dvojnásobně, možná trojnásobně déle. S výběrem vašich vysokých bot je také důležité umět si vybrat správné ponožky. Protože pokud si do vašich vysokých bod vezmete například kotníkové ponožky, může to být při vedení taktické činnosti docela dost velký problém. Je pravděpodobné, že vám vlastně horní lem boty rozedře nohu a to opravdu při dlouhém přesunu není vhodné. Ono vůbec všeobecně spodní prádlo je mnohdy podceňovaná věc. Byl jsem dotázán, jaké vlastně spodní prádlo nebo ponožky jsou vůbec vhodné pro dlouhé přesuny a nebo právě do taktického prostředí. V armádě České republiky můžeme nalézt tuto řadu ponožek a nejlepší vlastně v letních měsících je používání těchto obyčejných klasických letních ponožek. Samozřejmě, pokud máte nějaké lepší, vlastní, můžete je využívat. Ale já osobně mám tyto, tyto armádní ponožky velmi v oblibě, protože jsou zaprvé téměř nesmrtelné, docela dost dobře odvádí vlhkost. V těch zimnějších měsících už armáda nabízí větší množství nebo větší výběr. A jaké, jaké použít? Ono je to vlastně asi dá se říct úplně jedno. Máme tady dva typy termoponožek. Jedny jsou takovýhle vyšší, jedny, jedny nižší. Jaký je mezi nima rozdíl, to vám asi nepovím. Každopádně je to ze 45% bavlna pak nějaký polypropylem, polyamid a elastan. Myslím si, že hodně podobné složení těch ponožek bude u těchto druhých. Ale co já jsem vlastně využíval během služby, tak byla kombinace právě těchto dvou ponožek. A to z jakého důvodu? Normálně na noze jsme měli, nebo jsem měl právě tyhle ty lenty letní ponožky. A jakmile třeba jsme byli ve velkém prostředí, nebo nějaký v zimních měsících, tak jsem si přes tady ty obyčejné letní ponožky vzal tady ty, tady ty Je to nějaká vlna, viskóza a polyamid. Každopádně tady ty pletené ponožky. A byla to docela vhodná kombinace, protože vlastně ta vlhkost z nohy, nebo i nějaká ta vlhkost ze sněhu, nebo když by mi promokly ty nohy, tak se držela právě v té spodní vrstvě. A tady ta druhá vrstva sloužila jako jakási tepelná izolace té nohy. Takže nevím, samozřejmě je důležité uvědomit si, že každý jsme jiný, každý máme jiný metabolismus, někomu bude vyhovovat něco jiného, ale mně se opravdu osvědčila tady ta dvojkombinace, takže nějaké letní ponožky s nějakýma, s nějakýma tlustšíma, třeba těma vlněnejma. Každopádně všeobecně, pokud budete chtít využívat nějaké ponožky nebo spodní prádlo, je dobré vybírat nějaké, přírodnější materiály, ať už je to vlna, bavlna, bambus je velmi výborný materiál pro právě ponožky nebo spodní prádlo, protože nezapáchá, vydrží opravdu dlouho svěží. Jakmile budete ty ponožky nosit třeba týden, tak vám začnou smrdět ty nohy opravdu až třeba potom týdnu. A jako dalšími kandidáty můžou být takové ty speciální ponožky, ať už třeba s nějakou voděodolnou úpravou nebo nějakou antiseptickou úpravou, ale to už jsou potom ponožky v řádkách několika stovek korun a to záleží čistě na vás, jestli budete právě do těchto ponožek investovat a nebo si zvolíte nějaké obyčejné ponožky a nebo budete využívat to, co jste nafasovali v armádě České republiky. Důležité je také umět si zvolit správné spodní prádlo ať už boxerky nebo, nebo trenírky, ale určitě není dobré chodit například ve slipech, protože si můžete rozedřít stehna při dlouhých přesunech a nebo můžete schytat právě vlka. Pokud nevíte, co je lidově řečeno vlk, podíváme se na něj blíže později. Během zimních měsíců můžete vaším nohou ušetřit hned několika způsoby. Například můžete při uvazování tkaníček vynechat tuto nartovou část a tím bude lépe prokrvována vaše končetina. V zimních měsících si určitě nedotahujte boty na pevno. Nechte si tu botu volnější, právě pro lepší cirkulaci krve do chodidla. Během přesunu můžete využívat kombinaci ponožek, jak jsme si říkali a ukazovali. Pokud se dostanete do problému a například spadnete v zimě do nějaké vody, a jste v nějaké extrémní situaci, například při boji o přežití, je důležité se kompletně svléct z těch mokrých hadrů, všechno vysušit, vyždímat, vyválet ve sněhu a hlavně nezapomeňte na boty a ponožky. To opravdu velmi mnoho lidí podceňuje a když se podíváme na rekonstrukce bojů o přežití, tak právě vynechání, vyždímání a vysušení ponožek bývá jedním z aspektů amputací končetin a amputací prstů. Pokud pobýváte anebo pracujete dlouhodobě v zimních měsících, je důležité si neustále hrát s vašimi prsty, ať už na rukou, tak i na nohou, protože musíte neustále udržovat vaše chodidla prokrvené a udržovat je tím pádem v teple. Pokud se pohybujete v nějakém ledovém prostředí, například budete mít přesuny a bude zmrzla, zmrzla, silnice nebo bude prostě naledovělý ten povlak. Je důležité používat nějaké nesmeky nebo nějaké prostředky pro to, abyste netrávili více času na zemi než na chodidlech. K tomu nám právě slouží nesmeky. Ty si jednoduše navlíknete na vaše, na vaše vysoké boty nebo na jakékoliv boty a usnadňuje vám to cestu po zledovatelém povrchu. Pokud nesmeky nemáte, je tady alternativa, a to tak, že stačí si svléct vaše, vaše ponožky, které máte na nohou, anebo pokud máte nějaké náhradní, a jednoduše si je navléct na celou vlastně tu vaši botu. A tím pádem budete zabraňovat klouzání, a ta ponožka na botě funguje jako improvizovaný nesmek. Dalším velmi důležitým pomocníkem při dlouhých přesunech jsou právě kolení chrániče. Některé jednotky mají kolení chrániče nařízené, takže jsou nuceny kolení chrániče nosit neustále. Ale pokud vedete nějakou taktickou činnost, právě ochrana kolen je velmi důležitá. Pro vaši ochranu kolen můžete využít několik chráničů kolen. Já už jsem jich během mé služby vystřídal opravdu několik. A osvědčili se mi integrované kolení chrániče, které máte vlastně zabudované ve vašich kalohotech. A toho několika prostých důvodů. Uh, vlastně normální chrániče vám obepínají vlastně tu nohu a tlačí vás. Jo, třeba vlastně ty poprhy, které máte na zadní straně nohou, tak vás při kleku tlače a škrtě a je to prostě celkově nekomfortní. Během pochodu vám kloužou z nohy, vy si je musíte furt natahovat a je to celkově opravdu velmi uh, nezábavné a až, až otravné. Právě integrované kolení chrániče tady to všechno řeší. Máte prostě chrániče kolen ve vašich maskáčích, aby se o nic nemusíte starat. A ta tlumící schopnost právě těchto chráničů je plně dostačující pro jakoukoliv taktickou činnost. Pokud se chystáte na nějaký dlouhý pochod nebo nějaký dlouhý přesun, je důležité umět pracovat a vrstvit vaše oblečení tak, aby vás při pochodu neomezovalo. Na pochod si berte vždycky co nejmíním vrstev. Protože během 10-15 minut váš metabolismus začne pracovat a rozhicujete se. Takže vám bude opravdu velké teplo. Naopak při nějakých krátkých nebo dlouhých zastávkách nebo při pauzách okamžitě začnete chladnout. Takže je důležité na sebe okamžitě při zastavení hodit nějakou vrstvu navíc a udržet si vaši tělesnou teplotu tak, aby nedošlo k prochladnutí. Při dlouhých nebo krátkých zastávkách je také důležité udržovat vaše nohy. Nenadarmo se říká, že při dlouhých nebo krátkých zastávkách se voják stará nejprve o zbraně, poté o boty, potážmo o nohy a poté až o vše ostatní. Takže jakmile se zastavíte, sundejte si boty, vysušte si ponožky, dejte si je chvíli na sluníčko, nebo si je naopak vyměňte za suché a vyvětrte si vaše boty. Pojďme se nyní v krátkosti podívat na nejčastější úrazy při dlouhých přesunech a na její následnou první pomoc. Určitě nejčastějším problémem bývají puchýře, ale ty puchýře můžou opravdu někdy dorůst do biblických rozměrů a vypadají opravdu nechutně. Takže jakým způsobem vůbec pracovat s puchýři a jaká je její první pomoc? Protože to je také docela dost diskutované téma. Protože někteří odborníci tvrdí, že se má puchýř vysušovat, někteří naopak tvrdí, že se léčí a mokře. A jaká je tedy realita? Můžeme si puchýře rozdělit na, řekněme, řekněme, dvě formy. Takové ty začínající, takové ty otlaky, takové ty maličké, maličké puchýřky a ty řešíme základní nějakou náplastí. Jo, pokud nás to nikterák neomezuje v pohybu. Pokud už máme nějaký větší puchýř, který už je, už je hodně vyboulený, tlačí nás to a omezuje nás to v pohybu a jsme v nějakém terénu, potřebujeme ještě fungovat, tak je nejlepší sterilně tento puchýř propíchnout a léčit mokře. Což znamená, že se k tomu dodávají nebo prodávají se takovéto mokré gelové náplasti, právě určené pro léčbu puchýřů. Tady ta náplast obsahuje jakýsi hydrogel a pomáhá to vlastně daleko rychlejší léčbě puchýře. Samozřejmě to dané místo nejprve vydezinfikujeme a puchýř propichujeme sterilní jehlou. A poté místo samozřejmě i vydezinfikujeme opětovně. Pokud však se jedná o nějaký začínající puchýř, je nejlepší to prostě jenom utlumit nějakou náplastí nebo nějakým sterilním čtvercem s omnifixem nebo nějakým obvázkem, jenom aby nedocházelo ke tření s botou. Pokud vedete neopak nějakou statickou činnost a jste v, například v nějakém rozmístění mimo boj a trávíte tam opravdu dlouhý čas, Může vás v tuto dobu ohrozit i zákopová noha. Zákopovou nohu jistě znáte z válečných stavů, ale co to ta zákopová noha vlastně je. Jedná se o poškození měkkých tkání a nervů se ztrátou citlivosti a brnění. Zákopová noha vzniká z dlouhodobého vystavení vlhku při teplotách 0 až 15C bez aktivního pohybu. U zákopové nohy je nejdůležitější právě prevence. A je docílíme tak, že budeme alespoň dvakrát denně měnit ponožky za suché, budeme používat zásyp na nohy a budeme se snažit nespat v Kanadách. První pomocí u zákopové nohy je sucho, teplo, chráníme chodidlo suchou a čistou ponožkou a chráníme chodidlo před infekcí. A končetinu rozhodně nemasírujeme. No a jedním z posledních činitelů, který může ovlivnit náš dlouhý přesun, je samozřejmě lidově řečeno vlk. Pokud nevíte, co znamená vlk, jedná se jednoduše o opruzeninu. Opruzeniny můžou vznikat v místech náchylných protření. Například se to častokrát stává ve vnitřní straně stehen, kdy vaše stehna dřou o maskáče. Nebo samozřejmě na zadku, <laughs> jo, kde vlastně půlky o sebe, o sebe držou, při přesunu a právě v těchto inkriminovaných místech můžou vznikat opruzeniny. První pomocí u opruzenin jsou olejčky tady ty dětské olejčky, které jsou právě určené pro opruzeniny. Také vhodným prostředkem pro prevenci opruzenin je vhodné spodní prádlo. Opravdu skvělým pomocníkem pro dlouhé přesuny je nějaký zásyp na nohy. Těch zásypů na nohy se prodává opravdu celá řada a je de facto jedno, který si zvolíte. Zásyp na nohy má totiž mnoho příznivých faktorů. Zásyp na nohy totiž vysušuje, ošetřuje a sklidňuje podrážděnou pokožku chodidel. Poslední částí tohoto videa je údržba bot, protože ta je také velmi důležitá. Ještě než se pustíme do tohoto téma, je důležité připomenout si, že je velmi vhodné sebou na dlouhé přesuny nosit nějaké náhradní tkaničky, anebo já to řeším například parakordovým náramkem. Protože už se mi několikrát stalo, že mi právě tkanička u boty praskla a bez tkaničky v botě je vlastně ten pochod předem ztracený. Pokud se vám během přesunu stane, že se vaše bota rozbije, což se dost často stává například u fasovaných bot, je nejjednodušší možnou alternativní opravou duct tape. Jo, pokud se vám stane nějaký žralok, jednoduše vezmete kus duct tape, omotáte duct tape. Improvizovaně lze také použít nějaký obvaz. Jednoduše si prostě tu vaši kanadu omotáte obvazem a vaše bota nouzově do cíle vydrží. Velmi důležité je také popovídat si o tom, jak správně vysušovat mokré boty, když už jsme v nějakém tom cíli. Určitě žádné takovéto boty nedávejte sušit na topení anebo k nějakému zdroji tepla, k ohni, ke krbu a tak dále. Protože ty boty jsou ve směs častokrát lepené a právě teplo z ohně může vést k rozlepení podrážky. Takže jakým způsobem vysušit mokrou botu? Nejjednodušší, samozřejmě pokud máte, je zmačkat nějaké noviny a vsunout to dovnitř do boty. Ty zmačkané noviny do sebe natáhnou vlhkost a pomůžou lépe vysušit botu. Dále se také dá bota vysušovat větrem, takže jednoduše pověsíte někde boty do průvanu a oni vyschnou přírodní cestou. Pokud máte lehce mokré boty, anebo pokud máte lehce mokré ponožky, dá se také sušit tělesným teplem. Jednoduše si tu ponožku necháte na noze a tělesné teplo vám ji vysuší. Můžete například s nějakou lehce vlhkou ponožkou jít spát do spacáku a ve spacáku vám ta ponožka krásně uschne. Pokud chcete, aby vám vaše vysoké boty opravdu dlouho a dobře sloužily, je důležité se o vaše boty umět opravdu kvalitně a denodenně starat. Pokud dokončím nějaký dlouhý pochod, přijdu, jednoduše vezmu tu botu nějakým hrubým kartáčem od vrchních nečistot, poté to vezmu nějakým jemnějším kartáčkem a poté použiju nějaký krém na boty. Je opravdu jedno, jaký krém použijete, já si myslím, že ve směsi je to úplně stejný, akorát se dejte pozor, že se vám ty krémy na obuvě rozdělují na právě pro gore boty a v obyčejné boty. Vhodným doplňkem je také impregnace vašich bod. Těch impregnací je také několik, jsou rozděleny na goretexové vrstvy a obyčejné kanady. O toto video mě poprosil jeden můj kamarád, který byl právě na základním výcviku v armádě České republiky a absolutně instruktoři neinformují nové vojáky o, o tom, jakým způsobem fungovat při dlouhých přesunech. Nic jim neřeknou o, o tom, jak se připravit, co nosit a tak dále. Takže právě tento kamarád mě poprosil, zdali bych nebyl tak hodný a nenatočil bych video o dlouhých přesunech. Takže tímto tě zdravíme, Máro. Děkujeme za dobrý nápad na toto video. A určitě i z vás, kteří se díváte na toto video, nám napište vaše názory a zkušenosti dolů do komentářů, protože. Těch různých možností, jak chránit své chodidla během dlouhých přesunů, je nespočetné množství a já znám opravdu jenom títěrnou část. Takže budeme my a jistě i ostatní diváci rádi, když nám všechno, co jste zažili, co jste si prožili, co máte vyzkoušené, napíšete dolů do komentářů. Pokud se tady dneska poprvé ještě nesledujete projekt rl.br.cz, přihlaste se k odběru a potvrďte to i tím zvonečkem. Pokud se vám toto video líbilo, určitě nás podpořte lajkem nebo nějakým pěkným komentářem. Nám pro dnešek nezbývá, než se s vámi rozloučit a budeme se na vás těšit opět ve čtvrtek u nového videa. Děkujeme vám za shlédnutí a ahoj.